ça, je sais pas ce que je fais. Quoi, quand on est Bobby, Já bych chtěla toho mléčného. A nebo perný. Nebo perný. Jakého chceš? Na ty, jakého chceš? Já chci toho toho hodně mléčko, ale to je taky sladký. Já chci toho. A do kusy. Dobré, pome. Co to stojí? Nevím. Pojď.